Takže čau lidi, mé jméno je Flampy a jsem další videa. A tentokrát jsem tu u tohle vyhlášení o tuhletu postavu. A chvíli mi to teda trvalo jako už asi tak 3 týdny, možná 2, už mám těch 500 sub, takže ještě jednou vám dodatečně děkuju za to, že jsme toho dosáhli. A pokud vím, tak chci poděkovat samozřejmě Minové SF, který to je tu postavu prostě za ní hrát do té doby, dokud o to neudělám soutěž, takže já ti za to děkuju. Ale proklikla teda všechny houby, což ale, no tady neřeším to, ale zase tu postavu fakt pěkně vymaxil. Staty má pěkný okřídlený všechno. Můžu to jen tak rád zkusit za podzemí, třeba jestli něco nesundám. Oh, ty vole. No, tak tady to vypadá, že každou chvíli. Tak na Vécko, jak je to tu. A třeba tady spláchnu tohleto. Myslím, že na začátku to byl level 94, takže je to fakt super, jak teď za to hrál, takže já ti ještě jednou děkuju. A už jsem si přepočítal, jako spočítal jsem si komenty a napočítal jsem 66 lidí, kteří soutěží, takže já dám teda generate a uvidíme, jaký číslo to najde. A vydá číslo 17, takže já jsem si řekl, že to budu počítat od toho, takže já teď nepočítám, protože je tam špatně napsan. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Teda 17, jo. Takže teda vyhrává Gamer Gaming CZ, Gaming Team CZE. Sorry. Takže já už teď nebudu losovat dalšího prostě to, jak se to jmenuje, náhradníka, takže tak to už potom vylosuju offscreen a napíšu vám teda, řeknu vám o tom v dalším videu ze Shakes and Fidget, takže já ti teda gratuluju a předem říkám, budu požadovat teda všechny ty screeny a přidej si mě na Skype teda mkbender11, máš ho když taky v popisu u tohle videa. Takže to je všechno z tohle videa, já ti teda ještě jednou gratuluji a já si myslím, že teda u dalších videí se zatím mějte, takže čau čau.